Většina lidí si myslí, že až začnou dělat jako něco jinak, tak ne, že až začnou dělat to, co je baví, takže pak začnou vydělávat ty peníze. Ale pravda je, že ten zásek už ve vás je teď, protože kdyby tam nebyl, tak budete vydělávat peníze i tím, co vás nebaví. Prostě jsou lidi, kteří vydělávají peníze, prostě jsou na nějakých jako pozicích a mají stejně 50 tisíc měsíčně třeba a nedělají něco, co je jejich vášeň. Ale nemají ten zásek vůči těm penězům, nemají tam ten blok. Takže základ je odblokovat si tady tohle, jako popracovat na tom, proč ty peníze nemám, co mi jako v tom brání, co jsem si tam, proč jsem se rozhodla v tom dětství nebo v průběhu dospívání nebo někdy ještě víc v minulosti, proč jsem se rozhodla, čemu věřím, proč nenechám ty peníze proudit do svého života. Takže to je číslo jedna. To, že myslí, že když se budou věnovat něčemu, co je ta jejich vášeň, nebo ten talent, nebo ta srdcová záležitost, takže to je neslučitelné s penězma. Že vlastně nemůžeme si vzít peníze za něco, co nás baví. Já jsem třeba loni, když jsem ještě neměla trvale zařízené jako hlídání přes den, tak mi tady párkrát přišla kamarádka, která v té době měla prázdniny, protože jinak studuje na vysoké a pár dní mě jako hlídala. A potom, když já jsem jí chtěla dát peníze, tak ona začala dělat takové, ale prosím tě, to ani není práce, to byla taková jako... A já jsem si říkala, aha, a v čem je jako problém? Proč bys jako nemohla mít peníze za něco, co je zábava? A takže je fajn se podívat na to, jak to máte. Můžete mít peníze za to, co je zábava, je to v pořádku, je vůbec v pořádku se bavit, je v pořádku zažívat radost, je v pořádku pouštět nějakou energii do svého života, protože většina lidí se celkem cítí jako svázaně, i když nějakou radost cítí, proto jako hodně lidí rádo pije alkohol, protože se můžou uvolnit, můžou konečně jako cítit nějaký život, nějakou radost, protože si to běžně nedovolí. Když si tohle nedovolíte, tak jak můžete tu radost přetransformovat do peněz a do nějaké energie, která k vám bude přicházet zpátky. A jasně, že to zase má kořeny v tom, když jsme byli děti. Když jsme se rozdivočili a začali jsme být trošku živější, tak už tam začalo takové, hele, hele, uklidni se, nebo si něco uděláš, jo? A jak se to chováš, sedni si tady a buď ticha a jez, nebo zavři pusu a jez, že jo. Takové ty hlášky oblíbené našich maminek, a babiček a všech dalších výchovných faktorů. No, takže základ je jako začít vůbec jako dělat ty věci jako opravdu z radosti. A až když si dovolíte tu radost, tak pak si můžete dovolit i to, že za to můžete mít peníze. Já jsem to vlastně psala teď v tom článku, který jsme zveřejňovali v rámci klubu. V tom smyslu, že pokud nevyděláváte peníze tím, co teď děláte, tak proč si myslíte, že budete vydělávat, když budete dělat něco jiného? Je fajn se podívat na tu svoji hodnotu, na to, jestli si vůbec jako připadám jako někdo, ke komu by ty peníze měly proudit. Jestli je nějaká hodnota v tom mém koníčku a v té mojí zálibě, v tom mém talentu, jestli tam vidím, jestli to může nějak prospívat lidem, jestli to může nějak prospívat světu. A pokud ano, tak pak přece není důvod, aby mi ty peníze chodily. Jsou lidé, kteří s tím nemají absolutně žádný problém, že dělají to, co je baví a mají za to spousty peněz, takže evidentně to jde. A ten problém je... Takže tak, to mě teď k tomu napadá.